Přátelé, kamarádi, hezký večer. Dobrý večer, hezký nedělní večer, já vás zdravím. Vysíláme dnes, jak už tradičně, na Facebook Live, LinkedIn Live a na YouTube Live, tak kdybyste mě mohli napsat do komentářů, že mě vidíte a slyšíte, abych věděl, že jsme spojení na všech těch třech kanálech. Protože já vysílám ze StreamYardu, to je takový zařízení, který vlastně ty všechny kanály spojuje, nějaké integruje dohromady. Tak kdybyste mě byli tak moc hodní a napsali mi tady do komentářů, že mě víte a slyšíte, tady Vinský Kránek, Finsko zdraví do srdce Evropy, Ivana Zímová, Facebook OK, tak to už máme 23, tak to je skvělé. Tak a ještě někdo, já se teda podívám ještě tak na LinkedIn u sebe. Jo, tady už mám, jo, Ivana Zímová je vlastně, jo, to je Facebook a LinkedIn je taky, jo, jo, tak už to vidím, tak vás zdravím tady. Karol, ano, Patricie, Kralovičová, Pavlína Doležalová, Můdry Jan Pasto, zdraví Miriam Ovčíková, Josef Němec, dobrý večer, tak vás zdravím všechny přátelé, Pavel Dobíšek. Já jsem nějakou dobu se odmlčel, protože jsem učil v Lucembursku a pak jsem byl 3 týdny na dovolený v Itálii, a protože ono to je s tím připojením jako všelijaký, tak jsem tam z toho nechtěl dělat žádný přenosy, ale teďka už to zase vrací do starých kolejí, že jednou za 14 dní budou tyhle ty 3 kanály, jednou za 14 dní Instagram. A kdyby vás zajímalo něco v angličtině, tak v úterý tady budeme s Lizou zase na tady těch 3 kanálech v angličtině. Lizou Christensen, což je moje kamarádka ze Švýcarska, to je Američanka, a bude to na téma stresu, jestli stres je přítel nebo nepřítel. Tak, já začnu pomalinku to dnešní téma. Ještě jednou všechny vítám tady, Eva Sekáčová, Josef Můk, Jakub Berdych. Tak vás všechny vítám. To dnešní téma je sebedisciplína. Jo. A když se podíváme trošičku vlastně do historie, jak lidi, Adam Kotík taky zdravím, Josef Kadela, jak lidi vlastně fungovali, tak na začátku, že jo, když jsme se živili nějakým sběrem prostě lesních plodů a tak, tak vlastně všichni dělali všechno. Jo. Pak ale jsme začali kooperovat jako dohromady, když při tom lovu. No a pak postupně začalo docházet k dělbě práce. Jo. A ta dělba práce potom u těch lidí a i u té lidské společnosti znamenala v podstatě jakoby raketový rozvoj dovedností. Jo. A proč teďka ty dovednosti jsou tak důležitý s tou sebedisciplínou? No protože ty, ať je jakákoliv dovednost, kterou máte, tak ta se buduje tak, že v podstatě něco podědíte jakoby do té dovednosti od přírody. Jo. Protože anglicky se říká, co je nature, ta příroda, a co je nurture. To znamená to, co vlastně pak jakoby to úsilí. Jo. Takže to podělíte, vlastně nějaký talent na tu činnost máte, a ty talenty, když ty naši předkové začali něco dělat, tak těma genama, protože talent není nic jiného než genetická informace, kterou dostáváte od těch předchozích pokolení, jakoby, jo, od těch předchozích generací, tak vlastně těma genama jsme si to takhle předávali. Jo. Takže protože geny má každý, tak talent má každý, protože každý z nás má nějaký předky, no by jsme jinak neexistovali, že jo, to prostě je jasný. Jo. Takže první složka u toho u budování jakýkoliv dovednosti je vlastně ten talent, to jsou ty geny. Jo. Ale ten talent je vlastně jakýsi prostě předpis jenom, jo. To je jakýsi blueprint, který sám o sobě nic neznamená. Jo. Protože na to, abyste ten talent mohli rozvinout, tak vy vlastně ten talent musíte v podstatě procvičovat. Ať třeba vaši předkové byli skvělí kuchaři a vy na to máte taky talent, tak musíte prostě vařit u sportu, je to prostě stejný u čehokoliv jiného. Takže dovednost rovná se talent krát to úsilí, to procvičování. A je zajímavý, jak je vlastně zachycený tady to procvičování v různých jazycích, že jo? Já německy moc neumím, já anglicky umím velmi dobře, si myslím, že za 30 let jsem se to snad naučil, ale Němci mají i Übungsmachmeister, jo? My máme opakování matka moudrosti, v angličtině repetition is mastery, jo? Takže to tam je zachycený, že vlastně tou repeticí, jo, máte nějaký geny, ale vlastně ty geny se spouštějí anebo nespouštějí podle toho, co s nima děláte. Jo? Jestli prostě to opravdu procvičujete. Jo? A teďka na tom je docela zajímavý, když se podíváte do různých jakoby lidských činností, jak ta sebedisciplína u toho úsilí hraje s důležitou roli. Jo?
Mě třeba vlastně říkal Tim Grover, který 15 let trénoval Michaela Jordana, což je asi nejenom jeden z nejlepších basketbalistů na světě, ale jeden z nejlepších sportovců na světě, že Michael Jordan měl jako slušný talent, ale takový talent měli spousta ostatních basketbalistů. Ale Michael Jordan házel každý den na ten koš o hodinu a půl víc než ty ostatní. Tak si, přátelé, spočítejte, a on házel pořád, jo, soboty, neděle. Takže 365 krát 1,5 hodiny, spočítejte si, o kolik to je víc, jo. Když ty ostatní házeli 3 hodiny, oni měli samozřejmě fyzičku a nějaký prostě regenerace a tak dále, ale házelo se 3 hodiny na ten koš nebo hrálo, a on hrál o 50% víc, jo. Tak vlastně ta dovednost, řekli jsme si, dovednost rovná se talent krát to úsilí, jo. Tak pokud tam byli ještě nějaký, kteří měli stejný talent jako on, tak ale on je předehnal tím úsilím, tou sebedisciplínou. Takže ta sebedisciplína u budování té dovednosti hraje zcela zásadní vlastně roli, jo. A teďka, jak se ta dovednost vůbec, jakoby, jak my si to pamatujeme, jo, že to, co jsme se naučili, jo, včera, jak si to jako pamatujeme. No to, ta příroda nás vybavila vlastně schopností, že jo, mozek je úžasný jako zařízení, který dneska se hovoří pořád o umělé inteligenci, kterou já obdivuju bezmezně, ale ta umělá inteligence ji vytvořili lidi, jo, a vytvořili ji lidský mozky vlastně. A taky vždycky jsem říkal, že počítače sami o sobě jsou zařízení hloupí, který umějí porovnávat 0 a 1, jo, dva stavy vlastně. To, co tam je chytrý, je ten software, jo, nad tím, to, co je jako smart, že jo, říká smartfony, telefony, jako chytré telefony, ale a ty telefony sami o sobě by nebyly chytré, kdyby tam měl ten software. Zpátky k tomu, že mozek je vlastně velmi důmyslný zařízení. A v tom mozku je to zařízení tak, že vy, když se narodíte, tak máte nějaký ty geny. To je to, co prostě dostanete nějaký prostě dědictví od těch předchozích generací. No a teďka, prosím vás, děje se vlastně to, že my, když jsme jakoby malí děti, jo, tak máme asi 110 miliard mozkových buněk, tomu se říká neurony. A ty buňky, jo, se začnou velmi rychle propojovat, protože to dítě musí rychle získat výbavu, jak se naučit chodit, jak se naučit mluvit a tak dále. Jo. A protože to dítě nemá žádný zábrany, tak se učí velmi rychle. A ty synapse se propojují velmi rychle. 50% těch synapsí, který v životě potřebujete, tak se propojejí do 3 let věku toho dítěte, jo? Protože vy potřebujete motorické schopnosti, jo, jako, abyste se hejbali nějak, a ty hlavně získáváte jako malí děti. Jo? Jestli třeba má někdo z vás malý děti, já si pamatuju, jo, mý dceři je 26, a když byla malá, jak si házela těma nohama prostě za hlavu, jako kojenec, to je prostě úžasný, jak ty děti jsou jako pohybliví a tak. Takže jedna jsou motorické schopnosti a pak kognitivní samozřejmě, jo, prostě přemýšlení, jo, jako řeč a tak dále. Jo. To, co, to ostatní vlastně, jak se potom učíte, jak na to, tohle vy potřebujete, abyste se najedli, tak potřebujete prostě umět nějaký pohyby rukama a tak dále. S tím, s tou řečí je to vlastně stejný. Jo. Takže se učíme jako velmi rychle a to dítě, a k tomu se dostáváme ještě teďka dál, vlastně se učí 70% času jsou ty děti v takzvaných stavech flow, jo, že oni se učí rychle, protože se učí, protože oni vědějí, co jim dává energii a co jim energie bere. Jo. Proto si s nějakou hračkou hrajou pořád, nějakou hračku vezmou, hodí do kouta. Jo, to tak je zařízený. A to dítě v podstatě si takovýmhle způsobem buduje sebedisciplínu, jo, protože ono vlastně a buduje si určitý návyky, protože ví, co ho baví, co nebaví a jak se nejrychleji dostat co nejlepším výsledku. Už jako to dítě, jo, prostě, jo. Takhle to je, jo. A teďka vlastně co se děje, když my ty činnosti, vlastně ty neurony se propojujou synapsema, aby mohly, to jsou takový tekutý spojky, kde putujou chemický elektrický signály, abychom my mohli komunikovat, jo, aby třeba, jo, když, já jsem řekl vaření, aby když třeba vlastně budete něco vařit, jo, jako, tak abyste po každý znovu nemuseli jako přemýšlet, tak teďka tam mám nasypat cukr, teď tam mám nasypat sůl, ne. To okamžitě se prostě tam spojí, jak už jste si to tam jednou uložili, tak se to prostě propojí a vy víte, že to máte udělat, jo, prostě. Takhle víte, že to máte udělat. A teďka, když ta činnost probíhá hodně často, tak ty synapse, a to je zase o té sebedisciplíně, jo, prostě ten Michael Jordan v jeho mozku
se vytvořilo něco, protože on házel, řekli jsme si, o 50% víc, než ty ostatní na koš. Jo. Tak se vytvořilo něco, čemu se říká vlastně, ty synapse se do sebe propojejí a tomu se říká myelin, tomu propojení. Je to velmi silný propojení. A pak ten člověk je schopen to dělat pod velmi jako velkou zátěží psychickou, ale je schopen to dělat i rychle. To jsou dvě jakoby věci, který ten myelin umožňuje. Jo. Takže když třeba můj přítel Jan Pirk operuje, tak protože on že má 50 let zkušeností, 50 let to dělá, jo, tak vlastně je schopen operovat stejně dobře. Teď jsem znovu s ním někde byl na nějaký večeři, tak jsme si o tom povídali, že on operuje stejně dobře, ať jsou tam komplikace nebo ne, tak ten výkon je prostě standardně dobrý. Jo. A je to daný tou disciplínou, tím, kolik toho on už odoperoval. Jo, prostě, jo, jako takhle to je. Tak a teďka ještě jedna věc, co je, řekli jsme si, dovednost rovná se talent, krát to úsilí, jako ta repetice. Jo. Ale teďka ty neurovědci ještě zjistili jednu zajímavou věc, že vlastně pokud k té činnosti máte velký emoční pouto, pokud máte rádi to, co děláte, tak vlastně to emoční pouto vám pomáhá i s tou sebedisciplínou. Jakoby láska k tomu, co děláte, vám pomáhá i s tou sebedisciplínou a pomáhá vám s budováním dovednosti. Jo. A zjistili, a té studie McKenzie zjistili, že pokud vlastně ty lidi jsou v tom stavu flow, kdy podávají ten optimální výkon, vlastně k té činnosti mají obrovský emoční pouto, tak jsou o 500% produktivnější, učí se o 450% rychlejc a o 400% jde nahoru jejich kreativita. Tudíž díky tomu flow se vlastně ta dovednost rozvíjí rychlejc. Jinak tohle, přátelé, jestli máte děti na Montessori škole, tak tohle je přesně to, co vlastně budovala Madame Montessori a co je ten systém. Ona říkala learning by doing, učení se děláním. A tam doslova, ve školce je to tak, že si tam vezmou hračku v té škole, že si vezmou nějakou pomůcku a učej se pomocí té pomůcky, která jim nejlíp vyhovuje. A když půjdeme ještě dál zpátky jakoby do historie, tak tohle je to, co říkal Jan Amos Komenský. Škola hrou. Jo. Škola musí bolet, jo, trošičku, prostě, protože vyžaduje nějaký úsilí, ale na druhou stranu, když k tomu máte to emoční pouto, jo, když vlastně se učíte prostřednictvím té hry, tak se to učíte daleko rychlejc. Jo. Schválně, to je omletej tady věc, kterou jsem tady říkal dvakrát, třikrát. Já vždycky říkám, kolik z vás si pamatuje ze školy Mendelejevu soustavu prvků. Jo. Jestli tady nějaký chemik, tak možná, jo, ale jinak ne. A kolik z vás si pamatuje třeba pohádku o Popelce? Všichni, protože to je přesně o tom emočním poutu a o tom příběhu. Jo. A dokonce profesor Angus Ericsson, který bohužel zemřel v loňském roce, který je opravdu mák na učení se a na tréninky vůbec jako takový, tak potom přišel na základě toho, co se zjistilo o tom flow, tak přišel s něčím, čemu se říká deliberative learning, vědomé učení se, dalo by se říct v podstatě česky vědomé učení se. A hovoří o třech F, jo, a to taky to buduje tu sebedisciplínu. První je fokus, že se musíte 100% koncentrovat, jo, když se učíte. Druhý je, pardon, se ty to vypadalo jako kornuto, jo. Druhý je vlastně to, že musíte být ve flow, mít k tomu vlastně určitý poměr a mít rádi to, co vlastně se učíte. A třetí je okamžitá zpětná vazba. Jo. Že vlastně my se nejvíc učíme, navíc ještě, co z hlediska jakoby učení se a té sebedisciplíny, je to trošičku kontradiktorní, ale řeknu to tady. My se nejvíc učíme ze svých chyb, my se neučíme tolik z úspěchů, protože ten mozek to bere, jo, je to jako úspěch. Náš mozek, jeho první prioritou je přežití. Proto, když uděláte chybu v jakékoliv činnosti, cokoliv děláte, tak váš mozek vygeneruje takovou špičku neuroadrenalinu, což je stresový hormon, který vám říká, tohle je důležitý, to si musíš zapamatovat, abys to znovu neopakoval. A jinými slovy, je dobrý tu chybu zpracovat co nejdřív, ale vy když třeba prohrajete v něčem, jo, jako, nebo uděláte nějakou jako chybu a ten deal třeba neuzavřete v té práci, tak se o tom nechcete bavit. Jo. Ale opravdu, a to je zase o té sebedisciplíně, nejlepší je
se o tom bavit co nejdřív. A je dobrý, poradím vám, jestli jste šéfové nebo i členové nějakého týmu, tak nejlepší způsob, jak v tom týmu udělat jakoby prostředí, tomu se říká learning environment, který se učí, je to prostě přijít a přiznat vlastní chybu, ale veřejně říct, tohle to je, co já jsem měl udělat jakoby jinak, tohle to je, co jsem se z toho poučil a tak dále. A v tom momentě se ty ostatní lidi taky odevřou a máte prostě prostředí, kde se jeden od druhého učíte a učíte se jako celá organizace. Jo? Takže to je, teď jsme si zatím řekli, co se týče té sebedisciplíny, jak se buduje ta dovednost, protože o tom to je. Sebedisciplína je o tom vybudovat nějakou dovednost, abyste byli třeba nejlepší na světě, nebo v Česku, na Slovensku, nebo já nevím, co chcete prostě dosáhnout. Jakoby, jo. A teďka, co k tomu vede, že jo? A to je zase opakování matka moudrosti. K tomu vedou rutiny, jo? A vy musíte využít to u té sebedisciplíny, že náš mozek miluje prostě stabilitu. Tomu se říká homeostáze, jo? A to se dá vlastně využít. Náš mozek nemá rád změnu, tak v tomhle případě vlastně se to dá využít, jo? Při budování toho návyku, že vlastně člověk je tím, co dělá opakovaně, jo? I myšlenky, které máte, přátelé, vy máte každý v průměru, jo, jako já jsem škropil, v průměru máme zhruba 60 až 70 tisíc myšlenek denně. Pardon. A z toho 90% se jich každý den opakuje. Jo. Každý si myslí, já furt přemýšlím o nějakých nových věcech. To tak není, jo, protože to je právě to, že my využíváme už ty zkušenosti a ty synapse, které máme. Jo. Takže. Pokud vlastně budujeme nějakou novou rutinu, nějaký nový návyk, který nás právě povede k té sebedisciplíně, tak je to o třech takových věcech, jo? Že tam musí být nějaký trigger, spouštěč v podstatě, jo? Jako, jak to budu prostě dělat. Pak je nějaká akce a je dobrý se za to odměnit. Jo? Prostě. Já vám dám třeba příklad. Já od 12 let, buď ráno, teďka tady už chodím, třeba jeden den běhám a jeden den chodím s hulkama, s kamarádem, jo? Ten Nordic Walking, aby kolena nedostávaly tolik zabrat, ale hodně sportuju. A z toho se stalo, to, co dělám prostě ráno, tak z toho se stal návyk a ten spouštěč je v podstatě u mě to, že já vím, že i když si třeba ráno budím a bolí mě záda nebo za krkem nebo něco, mě je 1,60, takže prostě někdy vás něco bolí, jako jo. Tak ale vím, že zhruba po 10 až po 15 minutách toho sportu se začne generovat ten endorfin. Endorfin je 100x silnější než morfium a já prostě budu mít úplně jakoby jinou náladu. Jo. Prostě a pak proběhne ta akce. Takže ta odměna je v podstatě pro mě ten endorfin, ale pak si dám i nějaký jako nápoj, jo, prostě který jako, mám takový nápoj, kterému se říká takový zelený, kde vlastně je asi 60 nebo 70 prostě vitamínu a po té snídani se toho napiju. Jakoby, jo. Tak, takže to je vlastně k těm návykům. Jo. A teďka, proč ty návyky jsou důležitý? Protože ve finále tak máte nějaké dovednosti, ale ty dovednosti využijete jako na co? Jo? No na to, abyste plnili nějaký cíle, který si dáte v životě, jo, anebo je máte v práci a tak dále. Takže teďka si povíme, řekli jsme si návyky, a teď si povíme něco o těch cílech a co prostě vědci vědějí jako o těch cílech. Jo. Obecně, já když jsem se tím začal zabývat si před 30 lety, tak nám říkal jako, ano, vemte si prostě nějaký cíl, pak si ho dejte na nějaký menší a sledujte to, jak to budete plnit a tak dále, jo. Emmy Balchedis, která to je profesorka na univerzitě New York University, tak se zabývá 25 let lidskou motivací a zjistila tuto věc, jo, že když si budete jakoby jenom vizualizovat prostě ten velký cíl a pořád to mít před sebou a připomínat si to a tak dále, tak najednou ta hlava si na to zvykne a začne si v podstatě myslet, protože to vidíte furt před sebou, že už to vlastně jako je hotovo, že to máte za sebou. A to, co se stane, že se začne snižovat ta hladina dopaminu, kterou normálně prostě generujete, když si to představujete nebo si ten cíl napíšete a tak dále. Protože dopamin dělá vlastně dvě věci, a to je to, že za prvý ten dopamin vám vlastně, jakoby když si odškrtnete i mentálně, že něco udělá, tak vás pochválí. Tomu se říká anglicky reward hormon, jo?
že vás pochválí, ale on vás motivuje i v té činnosti pokračovat. Takže to, co se doporučuje, je to dát si celkový cíl a ten mít pořád prostě před sebou, ale pak si dát dílčí cíle a ty opravdu dělat sebereflexy, to je o té sebedisciplině, dělat sebereflexy každý den, si uvědomit, jak jsem se vlastně posunul dopředu. A tohle cvičení vám umožní to, že každý den se vygeneruje trochu toho dopaminu, vy se v podstatě jakoby pochválíte sami sebe, prostě. A v zásadě to je první věc. A druhá věc je, že vás ten dopamin udrží v tom chodu, jo? Že to budete prostě, že to budete dělat dál. Jo? A teďka, co je jako vůbec nejlepší vlastně při plnění těch cílů, tak mít, to jsme tady taky už probírali, to růstové myšlení, jo? Protože jsou dva druhy jakoby lidí, jak je spousta druhů lidí, ale co se týče toho myšlení, tak to je zase profesorka Dvecová ve své knize Mindset, popisuje lidi s fixním myšlením, že jsou to lidi, a to určitě znáte, a možná jste takový byli, já jsem v mládí taky takový byl, buď se vám daří a pak jste prostě mistři, a když se vám nedaří, tak jste lůzři. A to není nic mezi tím, jo. A ten problém, který způsob tohoto myšlení je, že ono, když se vám daří a uděláte nějaký úspěch, tak se vygeneruje špička dopaminu a spadne na tu základní úroveň. Zase špička, základní úroveň. V momentě, kdy se vám přestane dařit, tak ten dopamin se najednou propadne. Jo. A vy to nechcete dělat, vzdáte to. Vy nemáte prostě motivaci v tom pokračovat. A to je problém toho fixního myšlení. Že ty lidi prostě najednou to vzdává, jako propadnou to. To růstové myšlení je o tom, v podstatě, že si říká, každý den jsem lepší verzí sám sebe. Ať už uspěju, anebo udělám nějakou chybu, naučím se něco nového, pořádně to postrčí dopředu. Jo. A já jsem vymyslel takovou jednoduchou fintu, kterou jako se ten mozek dá vlastně stimulovat. Tomu říkám 3P. Každý den si připomenout to, co jste dokázali, poučit se vlastně z toho, jakou jste udělal chybu a představit si, jak to budete dělat dál. A v tom případě vlastně vy ten den uzavřete, ať byly výsledky jakýkoliv, jo, protože to fixní myšlení je strašně jakoby fixovaný na výsledky. Výsledky jsou důležitý, ale těm výsledkům vede co nejlepší výkon a ten budete mít tehdy, pokud budete mít to růstové myšlení, prostě, jo, že budete jakoby na té cestě. Protože u toho růstového myšlení se negenerují ty špičky, ale postupně, jak se zlepšujeme a učíme, tak se zvedá ta základní linie toho dopaminu. To je celý v podstatě. Jo. A zajímavý je, jak na to prostě přišli. Přišli na to na Stanfordské univerzitě, kdy vzali dvě skupiny dětí. Všichni děti před tím pokusem milovali kreslení. Jo. Jedný tý skupině začali dávat za každý výkres zlatou hvězdu, gold star, tý druhý nedávali nic. Po týdnu přestali rozdávat ty zlaté hvězdy, po pár dnech ta skupina, co dostávala ty zlaté hvězdy, přestala kreslit, protože si zvykli na to, na ty zlaté hvězdy, ta další kreslila prostě dál. To je jakoby celý, jo. Celá věc, jo, vlastně. A v momentě, kdy tohle to máte, tak se i daleko lépe plnějí prostě ty cíle a člověk je i daleko líp sebedisciplinovaný, protože ta disciplína je opravdu, když bych měl vybrat, jakoby je hodně endorfinu, aby vás to bavilo, to, co děláte, ale potom takový ty kroky, prostě krok za krokem, tak je o tom dopaminu. Jo. A ten dopamin je opravdu o tom růstovém myšlení. Tak to je tohle. Pak vlastně, když teda máme ty goaly a to růstové myšlení, ty cíle, tak si něco musíme říct samozřejmě o prioritách, jo. Protože mozek bohužel jako funguje často tak, že vlastně my si myslíme, nebo respektive, protože první funkcí mozku je přežití a ta amygdala, která je rychleji, 10x rychlejší. Představte si opici, která skáče z jedné větve na druhou, to je ta amygdala, a představte si profesor, a ta opice chce, jenom abyste přežili a vůbec jí nezajímá nějaký úspěch. Jo, prostě. A představte si profesora, který je 10x pomalejší než opice, ale chce, abyste zvítězili, abyste prostě uspěli a tak dále, ale je 10x pomalejší než ta opice. O tomu se říká negative bias. Jo. Že my vlastně 10x víc vlastně času trávíme, pokud to nevíme, jo, jako, tak trávíme s nějakýma negativníma věcma než pozitivníma, protože první funkcí mozku je přežití. Jo. A pokud vlastně jste ve stresu, stres je vlastně o tom, že
Dřív naše předky ohrožovaly třeba nějaký zvířata nebo jiný kmen, dneska nás nikdo neohrožuje, ale my ten stres vlastně nám přináší ty myšlenky, ty zařízení, které máme a tak dále. Jo, prostě. Takže tím se stresujete. A v momentě, kdy se vlastně stresujete, tak se udělá totální shutdown všech jiných systémů. Jediný, který zůstává běžet, je prostě ten na to přežití. Jo? Takže třeba důvod, proč mají lidi problémy se žaludkem, hodně často je tím, že to je od stresu, jo. Protože v momentě, kdy máte stres, tak stojí bránice. Bránice je sval, který při nádechu vlastně, jo, při nádechu, když se nadechujete, tak ta bránice dělá, jde dolů, dělá větší prostor pro plíce, když se vydechujete, tak jde nahoru. Ale bránice mimo jiné také masíruje vlastně gut tady, že jo, to je naše trávicí ústrojí. A pokud jste ve stresu, tak se to pak často přenáší do toho trávicí ústrojí třeba. Jako jo. Teď jsem třeba vysvědloval tenistům, jo, Léčka zítra hraje na French Open, to jsem měl včera a Maxe Mrvu jsem měl, teďka jsem měl Bartuňkovou Niky, tak jsem jim vysvětloval, že je normální, že prostě, když se nějaký balon nepodaří, takže se zasteká. Jo. Ale teďka je důležitý, jestli to vstekání bude trvat 2 nebo 3 vteřiny a oni se velmi rychle vrátí do toho přítomného okamžiku, anebo prostě ten vstek se jako přeleje a najednou z jednou míče prohrajou další 3 gemy, jo? Protože tam je to opravdu o tom, že o čem to je. Jo? Vy v momentě, kdy jste vystresovaný, tak začnete blbě dechat. Jo? A u toho tenisu je dech zcela zásadní. Jo? Obecně, co platí, jo? To teďka jsme se dostali trochu jinam, ale řeknu to. Když se nadechuje, když se chcete třeba něco zapamatovat dobře, tak vlastně je dobrý si to slovo říkat při nádechu. Protože při nádechu si daleko líp pamatujeme a daleko líp se koncentrujeme. Schválně, teďka ne, ale až to skončí, tak si běžte před zrcadlo a zkuste se nadechnout a uvidíte, že se vám zúžejí zorničky. To znamená, že se daleko líp koncentrujete. A v momentě, kdy ten tenista je vystresovaný, no tak blbě dejchá, má blbej timing a prostě kazí to. Jo, jako, jo. Dneska třeba Jirka Veselej měl 3-4 set boli na Tsitsipase a myslím, že minimálně 2. Já jsem to jako, tam nebyl na něj detailní záběr, ale u těch 2 jsem to viděl. Že to zkazil, že se tam dalo jakoby líp dejchat u toho. Jo. Prostě ten dech je opravdu důležitý v jakýkoliv, ve sportu zásadní zcela, ale v jakýkoliv činnosti. Jo, prostě, jo. To je pravda s tím dýcháním při stresu. Jednoznačně, přátelé, když budete mít stres, tak si zkuste jenom hluboký nádech, hluboký výdech. Pokud si budete pamatovat tohle, tak můžete udělat takovouhle věc. Na 2x se nadechnout a dlouhý výdech pusou. To dělá 2 věci. Sklidní vás, to rozhejbe tu bránici a potom ten dlouhý výdech vám umožňuje, protože na to, abyste vlastně dostali do krve dostatek kyslíku, tak hemoglobin potřebuje na druhou stranu určitou optimální úroveň CO2. A jakmile rychle vydechnete, no tak nemáte kyslík, ale jste ještě nervózní, protože pro tu amygdalu je to prostě, jo, stres pokračuje. Jo. Takže pokud možno, ten prostě dech udělat, ten výdech udělat delší. Při zimním plavání je to naprosto zásadní. Tady můj kamarád Otužilec, Filip Jícha, nejsme domluveni. A říká to taky, že při tom plavání to. Tak, přátelé, takže to byla odskok jenom k tomu dechu. Tak těm, protože jsem vám začal vykládat o tom, že mozek často funguje tak, že vám říká, že všechno je důležité a všechno urgentní. Já vám to teďka nebudu malovat, ale představte si tabulku, kde osa X bude, jak je to urgentní, a osa Y, jak je to důležitý. Takže máme 4 kvadranty, které budeme rozebírat. Vůbec nebudeme rozebírat věci, když to není důležitý, ať už je to urgentní nebo není, to nebudeme rozebírat. Budeme rozebírat jenom 2 kvadranty, s kterými můžete pracovat. A to je ten, když je to důležitý a je to urgentní. A ten druhý, když je to důležitý a není to urgentní. Jo, prostě. A teďka samozřejmě, že jo, je otázka, který kvadrant je lepší, jo? Kam směřovat jakoby ty aktivity. Zcela jednoznačně nevyhnete se tomu kvadrantu, kde budete dělat věci, které jsou důležité a jsou urgentní. Jo? Když vám zavolá šéf, musíme tohle udělat, no tak se to prostě udělá. Jo? Ale snažte se co nejvíc pracovat v kvadrantu, kde je to důležité, ale není to urgentní. Vysvětlím proč. Protože vy v momentě, kdy je to urgentní a je to důležitý, tak ano, je to důležitý,
ale jste pod časovým presem a nevyužijete zdaleka všechny dovednosti, o kterých jsme si tady říkali, nebo znalosti, protože prostě jste pod určitým presem. V momentě, kdy je to důležitý, a není to ještě urgentní, jo, tak já třeba si připravu prezentace tak, že zásadně to nedělám ten večer předtím, ale třeba 3 týdny předtím si udělám nějakou osnovu, pak tam doplním slajdy a pak si třeba týden předtím dodělám poznámky. Oni mě třeba někdy, když je to něco většího, tak mě prostě nabrýfujou, jo, a tak, takže to podle toho prostě se snažím dát nějakým prostě způsobem dohromady i na základě té zpětné vazby a tak. A takhle, kdybych to dělal ten večer předtím, tak to možná nikdo nepozná, ale já bych věděl prostě, že ten svůj mozek využiju tak na 80%, protože tam budu pod tím tlakem. V momentě, kdy to dělám jako s takovýmhle prostě delším časovým horizontem, tak daleko líp ten mozek prostě využijete. Jo, jako. No, tak, a aby toho nebylo dost, jo, tak si teďka řekneme o něčem, co vlastně, my jsme si řekli, že u těch návyků je dobrý využívat to, že mozek to má rád, ty návyky, že nemáme rádi tu změnu, jo, ale někdy tu změnu potřebujete udělat třeba, jo. A vlastně v angličtině se tomu začalo říkat v psychologii status quo bias, jo, že vlastně my máme tendenci, když něco děláme, tak to prostě dělat furt stejně, jako jo. A i když se nám to třeba nedaří, tak ale furt to děláme prostě stejně blbě, jo, jako to je ta tendence. Pak ještě existuje něco, čemu se říká confirmation bias, jo, že vlastně si potvrzujete ty věci. Třeba se nám něco daří a ono to jde jako sněhová koule, jo, a říká, no daří se to, protože tohle, jo, jako. Ale jednoho krásného dne ta koule někam narazí. A když se vám nedaří, tak zase máte prostě si to jako potvrzujete pořád kolem dokola. Jo. Tak tam je, co je dobrý, jo, když vlastně se rozhodnete k nějaký změně, tak mozek, a to je zase, tam je dobrý jakoby využít tu motivaci na jedné straně, ale tu věc, že pro ten mozek je důležitý to přežití. Jo. A vědci zjistili, že nejlépe vlastně při té změně, kterou chceme udělat, ať už jako jednotlivci nebo třeba firma, tak je nejlépe kombinovat vlastně bolest na jedné straně a na druhé potěšení. Pain a pleasure, jo, prostě anglicky. Jo. Bolest v tom smyslu, že vlastně si řeknete, když to neudělám, jo, jasně, nemusím to udělat, ale když to neudělám, tak za 2, za 3 roky to bude vypadat takhle a bude to jako daleko horší. Jo. Prostě lidi většinou dělají změny, tehdy třeba hodně často lidi přestanou kouřit tehdy ze zdravotních důvodů, nebo že prostě si řeknou, jo, když prostě nepřestanu kouřit, tak tady nebudu delší dobu prostě, jo, jak chci s noučatama, takovýhle prostě věci. Jo. Ale jako z toho důvodu. A na druhou stranu vlastně, si řeknete, když to uděláte, jo, že to bude těžký na té cestě, ale když to uděláte, co to pro vás bude znamenat? Když se podíváte vlastně na, já třeba teďka jsem přijížděl Říši římskou, jo, nebo Churchilla a tak tam vlastně, když ty vojevůdci říkali jakoby nějakou vizi, tak samozřejmě na úrovni té historické v té době, tak ale tam kombinovali přesně tohle. Jo. Teďka se máme takhle špatně a musíme to prostě udělat, ale když to uděláme, tak budeme svobodní. Třeba Churchill, že jo? Churchill říkal, můžu vám slíbit slzy, prostě pot a krev, ale musíme, když to uděláme, tak budeme prostě svobodní. Jo, jako. Takže to je k tomu, jak si to vlastně v té hlavě, pokud chceme dělat nějakou změnu, jak si to v té hlavě nastavit. Jo? To je k tomuhle z tomu. No a samozřejmě, ať prostě chceme nebo nechceme, i když jsme jako sebedisciplinovaný, tak máme někdy negativní emoce. Jo. A teďka hodně lidí, že říká, hoď to do koše třeba, tu emoci nebo to, ale jako já, můj vlastně, a já se ty věci učil prožitkem a hodně těžkýma, třeba když jsem byl na tom blázinci, jo, když jsem měl jako těžkou depresi, s těma emocema je nejlépe jí tu emoci zaregistrovat, vzít jí v úvahu a vlastně co nejrychlejc přesunout, jakoby, protože ta emoce pochází od té opice většinou. Jo, jako, tak vlastně tu
na tu emoci nebo na tu podstatu té emoce se zeptat nějakou logickou otázkou. Jo. Proč se takhle cítím? Kde se to jako spustilo? Když třeba někomu něco závidím, proč vlastně to vůbec, jako, proč se tohle děje? Jo? A v momentě jsou tři takový, to se často i v terapiích jako probírá tohle z toho, tři takové otázky, když si dáte, když má nějakou emoci nebo nějakou prostě negativní myšlenku nebo nějakou myšlenku, to je jedno, tak ale se zeptat, je to logický, jo, mám na to nějaký důkaz a třetí otázka, slouží mi to v tuhle chvíli. Pokud je odpověď ne po každý, tak je to prostě něco, co je opravdu jako třeba nesmysl, jo, protože ten problém, který my máme, tomu se často říká vlastně emoční únos. Jo. Vy v momentě, kdy začne okupovat jakoby to myšlení, ta opice, tak třeba ten tenista, protože se nemůže koncentrovat, tak prostě začne, je to špatný den, je špatná antuka prostě, jo, jako nedaří se mi a tak dále, ale to je jakoby pozice jeho hlavy, protože situace v našich životech nemají žádný význam, dokud jim naše hlava nedá nějakou nálepku. Jo, prostě, jo. Protože, helejte, třeba vememe si tohleto tričko, jo, jako. Někdo může říct, no, to je hezký prostě tričko, to muselo jít, a někdo může říct, to je prostě jak spouti někde na dvě špi, jo, jako, a oba dva budou u svýho toho ve svém mozku mít v podstatě jakoby pravdu, jo. Protože to záleží, tomu se říká percepce nebo paradigma, jo, jak se na to vlastně začnete dívat, jo. Vy třeba uděláte nějakou chybu a můžete se na to dívat, jo, to jsem celé já, to se mně nemělo stát, tohle z toho, prostě, jo, a už jedete, jo, prostě, to je ten negativní bias, jo. A nebo uděláte tu chybu a řeknete prostě, jo, dobře, udělal jsem chybu, co nejlepšího se dá z chyby udělat, poučit a přijmout tu chybu. Jo. Přátelé, a to se zase dostáváme k té sebedisciplíně, lidé trpí z toho důvodu, že nejsou schopni přijmout to, co se stalo, nebo to, co se děje. Jo. My vlastně trpíme z toho důvodu, že lpíme na minulosti, jako, jo. Že v momentě, když vy vlastně, to říkal Buddha, tohle z toho už jako, jo, to není z mý hlavy samozřejmě, jo. On říkal, že v momentě, proto se hovoří často o přítomném okamžiku, jo, protože třeba, já ne, Eckhart Tolle, jestli jste četli Power of Now, jako jo, prostě, ne, jo, nebo jeho nějaký další knížky, tak on hovoří o tom, že samozřejmě ano, mozek a mysl má velkou inteligenci, ale ohromná inteligence se skrývá v našem těle, jo, prostě. A to tělo, on hovoří o being, jako o bytí, jo, že my jsme to tělo a ten dech jsou vždy v přítomném okamžiku, ty nejsou nikdy někde jinde, ale ta mysl naše lítá, jo. A v momentě, kdy vy prostě začnete věřit každý svý myšlence, to je jako špatně, ne vše, naše myšlenky, myšlenka není fakt, jako jo. Ten problém je ten, a to je ta opice, jo. Jakmile za vás mluví opice, tak ta bere jakoukoliv myšlenku jako fakt a už prostě tam dává ty nálepky, které neodpovídají té realitě. Takže zpátky Buddhovi. Buddha, já nejsem buddhista, jo, ale studuju různý náboženství, co kdo o tom říkal a tak. Jako. Tak ten Buddha říkal, že v momentě, kdy jsme schopní studovat svoji mysl, sledovat jí vlastně, jak funguje, tak jedině tehdy jsme schopni být v přítomném okamžiku, jo? Protože rozdělíme to, co je a není jakoby pravdivý. V přítomném okamžiku, jedině v přítomném okamžiku, jsem schopen vnímat realitu, protože pokud moje mysl je v minulosti nebo v budoucnosti, tak neodráží prostě realitu vůbec. Jo? Teďka, pokud vidím realitu, no tak co v té realitě vidím? Že jedinou konstantou je neustálá změna. Jo? A pokud se všechno změní, tak nemá smysl na věcech lpět prostě, jo. A pokud na věcech nelpíte, no tak začnete mít rádi sami sebe, protože budete žít v přítomném okamžiku a máte rádi i ty ostatní lidi. Vrátíte se do toho přítomného okamžiku. Takže takhle to je. Není to jako tohle, není vůbec jednoduchý prostě dělat jako takhle, ale takhle to funguje, jo. Protože prostě logicky, to vám říká ta opice, lpí na té minulosti, ale logicky, profesor vám říká, logicky se nedá minulost změnit, proto já ji musím přijmout,
poučit se z ní a vrátit se do přítomného okamžiku. Protože představte si tohle. Jste v nějakém okamžiku a říkáte si, můj život doteďka prostě za moc nestal. Chci to prostě změnit. Jo. Ale to se nedá změnit tak, že budete lpět na té minulosti. Jo. Tam, kde jste se dostali dneska, tomu se mimochodem říká karma. Karma je vlastně soubor přítomných okamžiků. To, co jste prožili, ovlivňuje to, kde jste. V podstatě. Ano. A jo, takže někde jste, jo. A teďka vlastně, od teďka dál, pokud se začnete přemýšlet jinak, dělat věci jinak a tak dále, a poučíte se z té minulosti, no tak ta budoucí karma se dá změnit. Navíc, jo, to oni nevěděli, ty Indové a prostě Buddha a tak tohle nevěděli, protože oni, že jo, se neskoumal mozek. Ale dneska my víme, že existuje něco, čemu se říká neuroplasticita, a to je schopnost vašeho mozku přeskládat ty synapse jinak, než je máte do teďka. Jo. A vlastně tomu se říká epigenetika. Jo, prostě. A v momentě, kdy se začnete chovat jinak a třeba stýkat s jinýma lidma, číst jiný knížky, sledovat jiný pořady, já nevím co, no tak najednou zjistíte, prostě, jo, najednou se vám začne víc dařit, ty synapse se přeskládají, ale začnete vlastně i prostě posuzovat různé věci jako jinak. Jo. Já vám řeknu, pro mě asi největší věc, kterou jsem v kariéře, tak to vůbec nebylo, že jsem něco vyštudoval a pracoval s Gatesem, ale pro mě vlastně největší věc, kterou jsem v té kariéře udělal a posunula mě strašně dopředu, bylo vyrovnání se s vlastníma chybama. A to mi mimochodem, to jsem, jako to nebylo tak, že bych si sedl jednoho krásného dne a řekl, tak od teďka už budu přiznávat vlastní chyby. Ne. To prostě já ne. Já, Stephen Covey, 7 návyků vůči osobností, pak on nás učil Microsoftu a tak dále. A on byl ten, který v podstatě mě osobně přesvědčil o tom, že nejlepší způsob, jak se posouvat vlastně v životě, je zpracovávat tu historii a vlastně přiznat chyby, ale přiznávat je i veřejně. Jo. A není to vůbec lehký. To není lehký. To je, jako rozhodně není. Jo, prostě. Jo. A teďka jako na rovinu, Jirka Léčka měl velice dobrý prostě Australian Open a pak pár turnajů. Teďka prohrál 3x za sebou a já to beru prostě i na sebe. Ano, on prohrál a musíme prostě makáme na tom, že se někdo z vás ptal na Instagramu, co jeho výkony, já jsem napsal. Pracujeme prostě na tom, jo. Ale vím, jako já vím, co je ten spouštěč, kde se to vlastně děje a na tom prostě pracujeme a děláme prostě, co můžeme, jo. Ale beru to samozřejmě i na svoje bedra, tady to. To je jakýkoliv jiný sportovce, který prostě když uspějou, tak já vždycky říkám, když uspějou, může to být díky mentálnímu kouči, když prohrajou, je to vždycky kvůli mně. Dobrý, takže to je k tomuhle z tomu. Kdybych to měl ještě velice rychle, půjdeme, tady je řada dotazů, jo. Kdybych to měl ještě velice rychle shrnout, jo. Tak té sebedisciplíně je důležité si uvědomit, ano, mám nějaký talent, pak věnovat to, tomu úsilí, mít vlastně k té činnosti to emoční pouto, budovat ty návyky, vědět, že mám celkový cíl, pak mám vlastně ty dílčí cíle, mít to růstový myšlení, furt si říkat, tohle to se podařilo dobrý, poučit se z toho, vzít si vlastně to, co se mi nepodařilo. O těch prioritách jsme si říkali a taky jsme si říkali i o tom, že vlastně pracovat s tou myslí, jo. A to není tak, že já teďka bych vám mohl říct, no, tak já jsem byl 10 let fixní myšlení a teď už mám jenom růstový. To víte, že jsou situace, v kterých mám fixní myšlení i dneska občas, jako jo. Ale uvědomuji si to je o to zvědomování si těch situací. Že v momentě, kdy ten hráč tenisovej, on mě popíše přesně, co se odehrálo na kurtě a co se odehrálo v jeho hlavě, tak já mu můžu pomoct, jinak mu nemůžu pomoct. Každý člověk je unikát, každý člověk je originál. A takhle je to prostě ze všim. Tak, pojďme, já to budu tam házet, jo. Tady se ptá Lukáš Bláha, to je zajímavá otázka. Když máme denně 60 000 myšlenek, což mi přijde jako hodně vysoké číslo, co se prosím vlastně bere jako jedna myšlenka? Jak by se dal definovat? V zásadě tohle jako, to je na základě nějakých prostě průzkumů. V zásadě je to, že já nevím, jo, teďka koukám před sebe a můžu mít, tady mám nějaký knihy, můžeme mít nějaký světla a tak dále. Jo, prostě řekl bych, že je to jako podmíněný těma věmama, jo. Čím víc vlastně věmů, tak tím víc je jakoby těch myšlenek, jo, prostě. Souhlasím, ale nejde to ze dne na den, to nejde, no, ze dne na den, tady píše,
Tak, tady máme Pavlína Oščádalo. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, jak vidíte z vašeho pohledu to, když někdo řekne, já budu šťastný, až budu mít tohle, anebo až dokážu, no, to je špatně, no. Pavlíno, to je fixní myšlení, jo. A každý jsme to někdy měli, jo. Jako. Takhle, pozor, jo. Všechno samozřejmě, no teď mě to píše, že se má zvednout, no díky. Já už dneska jsem tady, mám asi 1500 kalorií, jo, to je Lukáš Rohár píše, jo, že to je kvůli kolu. Tak, zpátky k tomu. Neplatí to stoprocentně, protože existuje něco, čemu se říká Maslowova pyramida potřeb. Jo. A na tom samém spodku té pyramidy jsou ty základní věci, jako je jídlo, pití, aby jsme měli nějaký příbytek a takové věci. A pak už je tam seberealizace, jo, prostě jsou náležitost s těma ostatníma a takové věci, které jdou nad tím. Jo. Takže pokud žijeme ve vyspělé společnosti, tak vlastně ty peníze, nebo až budu mít tohle, dosáhnu tohle, tak to vám šťastným neudělá. Jako jo. Pokud je někdo v Africe třeba a ty základní věci pokrytý nemá, tak jo. To je taková triky otázka, jestli se za peníze nebo za něco jako dá koupit to štěstí, dá, ale když nemáte pokrytý ty základní věci, když to máte pokrytý, tak je to o něčem jiném. A to je právě o tom, tohle je fixní myšlení, to je o tom růstové myšlení, protože vlastně vtip je v tom, že to není i ty lidi, který třeba vyhrávají, já dělám s lidmi, který vyhrávají ty medaile, že jo, na těch olympiádách, tak prostě, když to jednou vyhrajou, tak by si řekli, no tak prostě zítra mám zrovna s Alexem Šupeničem, že jo, bronzová medaile na šermu na minulý olympiádě, jo. Tak prostě, kdyby si řekl, tak to se musí teďka vyhrát, tak teďka už budu štět. Ne. On to dělá, protože miluje ten šerm, ten kluk má rád ten sport, to stejný Lukáš Roha, další Lehečka a tak dále. Jo. Že to je to růstové myšlení. A v momentě, kdy to takhle máte, že si najdete něco, k čemu máte to emoční pouto, tak prostě jste hodně často ve flow a můžete to dělat celý život. Jo. Já jsem tam dal nějaký ty reel, tam teďka dávám na ten Instagram, že vlastně nejšťastnější lidi jsou ty, který udělají šťastným někoho jiného činností, kterou oni sami milujou. Prostě, jo? Takže tak. Tak, tady máme Aurelia Weiss. Ako máte zvládnout stres a ako máte disciplinu, když jste na začátku s myslím 7 měsíců a mám momentálně málo klientů. Vím, že chcem pokračovat. Je něco ještě okrem pozitivní myšlení svoje vize, doveru mojich krásných projektů, co ještě navyše. No, jako důležitý je, jo, protože si tady říkáme o disciplíně, důležitý je vytrvalost, jo, protože já všem lidem říkám, já, jako vy nevíte, jo, jako za kterým rohem ten úspěch čeká, jo, ale je potřeba vytrvat. Dávat si otázku, zeptat se hodně lidí, jo, to vám ještě řeknu, to je i ve sportu, jo, spousta lidí se bojí si říct o pomoc, jo, zeptat se jakoby lidí, jo, proč myslíš, že těch projektů mám jako míň, jo, když už to běží prostě 7 měsíců, lidí, který tomu rozumě, jo, jako. Samozřejmě by pozitivní myšlení a tak, to rozhodně, ale na druhou stranu se prostě zeptat, jo, a vlastně je to, pak je to o té vytrvalosti, jo, jako. A zeptat se, vy říkáte, jsou krásný, jasně, ale nejlepší je se opravdu zeptat těch lidí, kterým to je určený a lidi, který něco takového prostě dělají nebo podobného, jo. Tak tady Ivana Zimová nám napsala skvělé zhrnutí, proč trpíme, je na Instagramu, jo, jo. Takže jo, dobrý, tak to je na tom, na Instagramu, jasně. Tak Marta, 95 myšlenek nesou naše, my si vyberáme, které myšlenkám dáme pozornost. No, Marta, to si, Marta, Lara, Anna, to si vyberáme. Pokud ale si je vyberáme logicky, pokud prostě za nás jako to rozhoduje ta opice, tak ona bere, že každá myšlenka je faktem. Takhle to je. Tohle je, prosím vás, problém té deprese. Vysvětlit. Proč, začnu od konce. Proč páchají lidi sebevraždu při depresi? Protože ztrácejí absolutně naději v to, že se to změní. Já už jsem to několikrát říkal. Jo? A sebevražní myšlenky jsem měl i já, jako když jsem tu depresi měl. A teďka proč to je? Protože v té depresi vy máte v podstatě odpojený logický myšlení. Jo. A vlastně ta opice, ta amygdala, ona vlastně
chce, abyste přežili, to je nástroj na přežití, ale v té depresi se chová kontraproduktivně a je to ta opice, která zapříčiní to, že si ty lidi sáhnou na život. Vysvětlím proč. Protože profesor je odpojený, takže vy nemůžete zjistit, jestli ta myšlenka je nebo není pravdivá. A máte jenom negativní myšlenky a ta amygdala prostě to, jako vám to streamuje a nedá se to vydržet. Ty lidi furt chtějí prostě spát, jo, a pak chtějí odejít ze světa ve finále. Jo. Bohužel to takhle je. Jako, to takhle je. A vlastně chemickou podstatou té deprese je to, že vy vyždímáte ty hormony, je serotonin, že jo, prostě dopamin, endorfin, to vyždímáte z té hlavy a teď ty antidepresiva mají ten mozek restartovat. Někdy se to daří lépe, někdy se to daří hůře. Jo. Takže je to možné si ty myšlenky vybírat, pokud ale vlastně je zapojený ten logik. A je dobrý vlastně si opravdu, když máte nějaké negativní myšlenky, tak se zastavit, nadechnout, vydechnout, dát, protože ten nádech a výdech vás vrací vlastně do toho přítomného okamžiku, tam, kde ten logik má šanci. Jo? A v tom případě si můžete dát otázku, kde se tato myšlenka vzala. Jo? Mám na to nějaký důkaz, jo? Slouží mi. A pak si můžete něco dělat. Jako. Tak tady píše Barbara, jsem veteránka v judu v Kanadě. Tak držíme palce určitě, jasně. Tak tady zajímavá otázka, Renata Kočová. Jak myslel vědomí, jak si odpočinou od zmatku myšlenek? Zajímavá otázka. Napiju se. V podstatě hodně lidí si prostě myslí, že ty naši předkové, že jim fakt jako když jim hrozilo to reálné nebezpečí smrti, takže byli daleko víc vystresovaní než my a tak dále. Není to pravda. Protože ten stres, který oni prožívali, tak nebyl chronický, ale byl akutní. Oni lovili, odpočali si. Lovili, odpočali si. Když na gazelu zaútočí lev, a nepodaří se mu to, ta gazela uteče, tak ta gazela je za 12 minut v absolutní pohodě. Takhle to příroda zařídila, protože jinak prostě by ty zvířata byly strašně vystresovaný. A teďka v čem se liší člověk a proč vlastně je tady ten myšlenkový šum, jo, a ten prostě kognitivní šum? Je to dáno tím pokrokem. No. Na jednu stranu pokrok, to, co lidstvo dokázalo, je úžasný. Já jsem byl rád, že jsem nějakou dobu toho byl součástí Microsoftu, že jo, ty softwary a tak. Ale prostě na druhou stranu já tvrdím, a tvrdím to hodně dlouho, že náš mozek, my máme prostě, ten mozek se nezměnil od té doby, kdy tady byly ty lovci mamutů. Nezměnil se tolik. Trošku se změnil, ale ty zásadní věci se nezměnily. Jo. A dneska vlastně tady máme exponenciální společnost, kdy ty myšlenky, data, všechno se šíří a stres se šíří exponenciálně. Jo? Zatím je něco, čemu se říká Moorův zákon. Gordon Moore byl zakladatelem Intelu a řekl, že každý 2 roky se zdvojnásobí prostě výpočetní kapacita. Potom říkal zdvojnásobí počet tranzistorů na čipu, ale to znamená to. Jo? On říkal 18 až 24 měsíců přesně, jestli tady máme nějaký ajťák, aby mě rychle za slovo. Ale to taky znamená, že se zdvojnásobuje ten vlastně stres. Jo. A dostáváme prostě, jsme jakoby totálně ostřelovaní myšlenkama a tak. A navíc prostě pak jsou tyhle ty zařízení. Jinak člověk, tady hodně o něm hovořím, Andrew Huberman zjistil, že 50% populace, teďka, kterým je 15 až 20 let, tak do 10 let budou krátkozraký a že krátkozrako začíná být ohromný problém. Jo. Takže když si hodně často díváte do počítače nebo do telefonu, tak zkuste zhruba po hodině dlouze se dívat třeba 5 minut na nějaký horizont a tak, jako pomáhá to. Já teda jsem si všiml, že já blbě vidím na dálku, jo, jako na krátko vidím dobře, ale všiml jsem si, že už mě to taky začalo jako tohleto dobíhat, tak jsem tohleto cvičení začal dělat. Jo. A teďka jak myslet vědomě, jo, jako, jak přemýšlet vědomě a odpočinout si od zmatku těch myšlenek. Jo. Já jsem se to naučil tak. Já prostě jako moje mysl
nefungovala takhle. Můj mozek si myslím, že fungoval dobře, ale ta mysl často nefungoval dobře, proto to skončilo tak, jak to skončilo před těmi 11 lety. Takže jsem musel najet na nějaký jiný mód. Jo. A ten jiný mód je o tom, že jsem se naučil nemyslet chvílema. A teďka se nám může zdát, ten člověk se zbláznil. Jako. Tady se, já se ho ptám, ne, jak vysvětlit vědomě, a on říká, že nemyslí. Protože, vysvětlím to, vy v momentě, kdy vlastně se dostanete třeba při meditaci do toho přítomného okamžiku, jo, a nebo vlastně sleduju to, co se děje v tom těle, tak nesleduju v podstatě nic, nebo jenom poslouchám ty ptáčky, tak sleduju vlastně jsem tady a teď. Jo. A to je způsob, jak nejlíp jakoby prožívat ten přítomný okamžik, protože vy v momentě, kdy si uvědomíte, že kromě hlavy máte i tělo, jako jo, my si to tělo totiž uvědomujeme jenom, když jdeme k doktorovi. Já to říkám provokativně, protože jsem taky takovej byl. Jo, jako, jo. Já když jsem vylezl z blázince, tak jsem šel na fyzio, to byla nějaká paní doktorka s americkým jménem, to je jedno, ale Češka to byla. A ona se mi tady jako štípala dozadu, říká, co, no to něco neštípe, jo, ale vůbec jsem jako pořádně nevnímal to tělo. Jo. A to se všechno člověk jako naučí zpětně, protože v momentě, kdy tohle co začnete dělat, tak začnete daleko víc být v tom přítomném okamžiku, protože život se žije tady a teď. A teď neříkám, já chodím taky na sociální sítě a tak, ale v zásadě chodím tam ze tří důvodů. Něco tam dávám tam srdíčka kamarádům svým a známým, abych jako pozbudil a tak dále, a chci se tam něco naučit, když je tam něco novýho. Jo. Prostě, jo. A to je celý. Jako, jo. A jinak tam, že bych prostě to projížděl a jako díval se tam na nějaký boloviny nebo tak, to ne. Jo. A v momentě, kdy tohle začnete krok za krokem praktikovat, tak začnete i přemýšlet vědomě a začnete si uvědomovat, teďka třeba beru tu lahev a prostě teďka budu pít, začnete si uvědomovat, co děláte. Tomu se říká mindfulness vlastně, vědomě, že děláte věci vědomě, ale nijak mě nehodnotíte, protože co se stane, když já začnu něco hodnotit? No jsem v hajzlu, už jsem v minulosti, protože hodnotím něco, co se stalo. Jo. A teďka samozřejmě mi můžete říct, no ale přece se hodnotit musí, to jo, ale já třeba ve sportu říkám, nehodnoťte se během té hry. O poločase ano, tam je potřeba třeba nějaká korektivní zpětná vazba nebo něco, jo. Ale ne během té hry, protože v tom momentě už nejste tady a teď nepodáte optimální výkon. A takhle to je s tou myslí. Jo. Ale výborná otázka, tohle to, výborná otázka. Tak, Pavlín Doležel, dobrý večer, do svých 30 let jsem byl disciplinovaný jen málo, teď hodně, mám syna gymnazista, disciplinovaný moc není. Co si myslíte, mám ho motivu a nemohu mám vyčkat, až mu to dojde jako mě. Udělal bych obojí, no, ale jako lehce bych mu řekl, jo, že co jste jako taky prožíval, že jste nebyla prostě tolik disciplinovaná a tak. A co vám prostě pomohlo, jo, záleží, že jo, některý, jo, jako děti to vezmou, některý ne, jako často třeba rodiče, který chodí na ty naše semináře dětský, vlastně odemykání dětského potenciálu, nebo pro ty studenty, nebo teďka máme ten kemp, tak nám říkají, oni když to slyšejí od někoho jakoby jinýho, tak na vás dají víc než to, to se taky někdy děje, ale asi bych, jako netlačil bych na to úplně, protože, že jo, já se taky pamatuju, mě teda hodně, jakoby pomáhal ten sport vždycky, jo, protože já jsem hrál vrcholově tenis od 12 let a to mi strašně jako pomáhalo, jo. Ale disciplinovaný jsem byl v tom sportu, v té škole jsem jako úplně disciplinovaný nebyl, jo. Měl jsem dobrý známky, ale to spolu nesouvisí, jo. Až pak to došlo k tomu, že jsem dělal děkana na vysoké škole, protože prostě Vy to jako můžete trošičku jako flikovat, ale pak se vám to vrátí v životě, to tak je. A mně se to vrátilo na té výšce na začátku, pak už to bylo dobrý. Tak, teďka tady máme, chci si udělat Adam slide, to je už říct, že na motorku vůbec si nevěřím a mám z toho strach, jak to překonat. Nevím, zda je to dobrý nápad, protože je to nebezpečné. Řidičák na motor. No to nevím, to je jako otázka, proč to jako chcete. První si bych si řekl, bej váma, tak bych si řekl, jako proč to chci udělat. Já třeba řidičák na motorku mám taky a naposledy jsem jí řídil, když mě bylo 18. Jako jo, prostě tak asi tak. A teď, takže si říct, jestli to vůbec jako tohle potřebuju. A teďka, jak ten strach překonat, Adame, jo, tak zkuste si udělat takovou věc, tři kolonky, papír, tři kolonky.
První kolonka, představte si, tohle bude mikrofon, dáte tý opici, ta vám bude říkat ty strachy, jaký máte všechny strachy, vzhledem k té motorce nebo k tomu řidičáku. Všechny strachy do první kolonky si vypíšete, co máte za strachy. Jo? Druhá kolonka bude kolonka, který budeme říkat prevence, kde vlastně napíšete, co je potřeba udělat na to, aby se ta věc vůbec nestala, to, co tam máte v té první kolonce. A třetí kolonka, když se to náhodou stane, tak to je kolonka korekce, co udělám, aby prostě jsem odstranil třeba tu chybu. A to, co to udělá, jednak vy si jako se připravíte na to, co se může stát, ale sklidní to tu amygdala. Ta amygdala totiž není, ta je vyjevená jako nebo má strachy z toho, co jste si ještě vůbec jako nikdy nedovedli představit. Ale když jste se to třeba už jako vizualizovali a tak, tak je tohleto jako dobrá příprava. Tak. Tady, Marcelina, to je dobré, vypínal mozek, mne to jde na pár, jsem vám věčná, že jsem vás poznala, díky, tak já taky děkuju. Ale je dobrý ho vypínat i na pár minut, jo, to je bomba. Tak, tady píše Tereza Balcarová, dělám ten mindfulness přesně podle vás, paráda. Já třeba, některý lidi nemají rádi to slovo mindfulness, tak tomu říkám totální mentální trénink, ale je to v podstatě dělání věcí vědomně, jo, jako, a nehodnocení, jo. Já tu vodu můžu pít automaticky, anebo se napiju. A vlastně sleduju, jak ta voda klouže tím hltanem, jo. Tady akorát Tomáš píše, ale všichni kniha přítomen okamžik, velmi dobrá kniha, anebo knihu Antony má těž vracaju. Tony Robbins je taky dobrý, jo, to je Eckhart Tolle, jsou ty moc přítomný okamžiku, jo, a Tony Robbins jsou taky dobrý knihy. Jo, takže tady Miriam. Existuje nějaký trik na tu opici, jak si uvědomit, že jednám pod jim vlivem, když si to uvědomím, zastavím se, ale zatím neumím tomu předejít, když jsem pod tlakem, jde to brát jako nesak, kde se vyšší. Ne, to ne, to nejde brát. Důležitý, Miriam, důležitý je první věc, jako být si vědomej, že to je ta opice, jo, protože lidi, který prostě vycáknou a nejsou schopní se sklidnit, tak nevědějí, že to nejsou jakoby oni, že za ně jedná vlastně ta amygdala. Pokud si tohle to uvědomujete, tak je to super. Co ta opice vůbec je, jo? Protože já se to tady jako říkal amygdala, je to v podstatě naše ego. A co je ego? To jsou naše strachy. Proto ta opice není nikdy tady a teď. Ona není nikdy v přítomném okamžiku. Vaše strachy jsou buď v minulosti, nebo v budoucnosti a často se to řetězí. Jo? A teďka, jak na to, jo? Prostě, když máte nějaké ty negativní šlenky, tak dobrý se zastavit, nádech, výdech, jo, aby se vrátil do toho přítomného okamžiku a říct si logicky prostě, má tohle nějakou logickou podstatu, anebo je to ta opice. A ono se tomu začnete za chvíli smát, to opičí myšlenky mít budete, ale prostě nebudete jim věřit. Jo. To je v tom vtip. Vy nemůžete, vy nekontrolujete, my nevíme, jak ty myšlenky v té hlavě jako proudě. Jo, prostě to nevíme tohleto, zatím to nevíme. Jako. Ale to, co ovlivnit můžete, jestli tu myšlenku hodíte do kopru, prostě nebo ne. Jo. To, jako, ta hlava může být velký pomocník, anebo funguje jako siso, shit in, shit out. Jako, prostě, jo. Nemůže, já jsem to dal teďka do nějakého reelu, když prostě si člověk posílá do hlavy sračky, neříkám, že si posíláte do hlavy sračky v žádném případě, jo, ale prostě negativitu, no tak nemůže prostě očekávat, že bude velká pozice. Takže je dobrý, že víte už, že to je ta opice. Jo, prostě. A teďka, jak vlastně jakoby na ní, jo, jako v momentě, kdy je potřeba v tu chvíli přesunout z té emoce se do té logiky. Jo? A nejlepší je přesunout si tak, jako nádech, výdech, uvědomit si to tělo, že jsem tady a teď v tom přítomném okamžiku a dát si tu otázku, co to spustilo, je to logický, slouží mi to, prostě tyhle ty otázky. A pokud prostě řeknete, že ne, tak je to ta opice a klidně se to můžete jako i v duchu zasmát a najednou zjistíte, že vlastně spousta těch našich myšlenek, který máme, protože ten mozek, že jo, první prioritou je přežití, tak jsou, jako nejsou založený na faktech, jo, prostě, asi tak, no. Tak, tady píše Pavlína, že děkuji za odpověď a tady ještě Adam Kotík velmi pomáhá od vás doplnit dýchání, opravdu se člověk sklidní. No, je to tak, jo, je to tak, prostě, jo. Tady ještě jsem jednu Adam, vela lidem v strachu pomáhá otázka,
co se mi horší může stát. To je další, to je přesně ono, jo. Je to v zásadě, jako, jde o to, se na ty situace připravit, jo. Protože, helejte, jako lidi, kteří opravdu pracují, to jsou opravdu jako mission critical role, třeba vojáci, lékaři, kteří dělají ty transplantace srdce nebo jány, ledvina tak, tak se opravdu připravují. To je scenario planning. Co budeme dělat, když se stane tohle? Co budeme dělat, když se stane tohle, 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 tohle? A tohle to vy si můžete jako udělat i s tím strachem. Co se stane, tak můžu udělat tohle pořád a tak. Jo. Ale hlavní vlastně věc je, že ten profesor rozliší, co je myšlenka založená na faktu a co není. No. A ta opice, protože její smysl je přežití, tak vlastně bere jakoukoliv myšlenku jako fakt a to pak může prostě škodit. Jo. Ano, tady ještě jedna věc o té opici. Jo. Výborná knížka, Steven Peters je vlastně trenér mentální cyklistů ve Velké Británii. Napsal knihu The Chimp Paradox, vyšla v češtině Paradox šimpanze, tak rozhodně doporučím. Přátelé, díky moc za pozornost, že jste tady byli v tak hojném počtu, i když už začíná pomalinku léto, nebo léto začíná někdy koncem června. Ale díky, já to ukládám každopádně, jo, a budeme pokračovat zase. Prostě. Příště to teda bude, příští týden uděláme něco na Instagramu a když byste měli čas, tak v úterý budeme tady s Lizou dělat v angličtině, jestli je stres přítel nebo nepřítel. Tak se mějte hezky, hezký nedělní večer vám přeju a těším se na shledanou. Ahoj.